Nacházíme se ve studiu Citron v Ostravě a staneme se svědky natáčení videoklipu třineckých ocelářů k letošní playoff. Je 10 hodin dopoledne a naši kameramani začínají chystat techniku k natáčení videoklipu. Kamery, světla a mikrofony. Za hodinu jsou tady první účastníci celé akce, tak je potřeba domluvit co a jak. Muziku ocelářské hymny pro letošní playoff už dali dohromady rockeři z kapely Doga. Točíme desku naší devátou v pořadí pod názvem Detox a dostali jsme vlastně takový požadavek nebo respektive přání, jestli neudělám hymnu pro třinecké oceláře, jelikož jsem už jednu hymnu před časem udělal, tak samozřejmě byl jsem rád, že jsem tu nabídku dostal a jsme tady ve studiu a dneska ji točíme a točíme společně jak s fanoušky, tak i s hráči. Jsou tam velké hvězdy hráčský, takže se na to těším, že můžu být s nima u jednoho mikrofonu a koukám vždycky na ně z tribuny, takže těším se na ten zážitek. Koho ve videoklipu uvidíte, to zatím neprozradíme. Izzy nám řekl, jak se rocková muzika ve studiu natáčí. Musí se natočit bubny, kytary, basy, všechno se točí zvlášť, pak se to všechno smíchá dohromady, natočí se zpěvy, vokály a pak se to smíchá a bude to venku. Ještě než začala práce na videoklipu, měli jsme chvíli času a tak jsme se Izzyho zeptali na novou desku skupiny Doga. Na té desce bude 12 věcí, deska se bude jmenovat Detox, vyjde někdy na jaře, březen, duben, textařsky se na tom podílí Jarek Nohavica, Aleš Brichta a možná kytarista a zpěvák kapely Vypsaná fixa Mardy, takže máte se na to těšit a my se sami těšíme, protože je to devátá deska v pořadí, zase je to trošku jinak, než to bylo, takže uvidíme, jak to celý dopadne, jsme ve fázi točení, takže někdy za 14 dnů my to budeme mít hotový. Na parkovišti zastavuje auto s logem ocelářů a z něj vylezají 4 věrní fanoušci klubu. Dneska je čeká zajímavý úkol, zahrát si s oceláři ve videoklipu. Tak šup do dresu a honem do studia podívat se na text nové hymny. Zkusíme si tady tam mikrofon. Kameraman Mirek udílí potřebné pokyny a za chvíli tu bude první klapka. Než přijedou hokejisté, chceme natočit hymnu jen s fanoušky. Se zpěvem a výrazem jim pomáhá Izzy. Nedivte se, má spoustu zkušeností z pódia a je to prostě profík. Zatímco se fanoušci vyhřívají v záři reflektorů, na parkovišti je rušno. Třinecké ocelářské hvězdy přicházejí. Nechybí ani Zbyněk Irgl, který i přes svou nemoc neváhá podpořit své kolegy. Izzy vítá hokejisty, kteří tentokrát místo dresů navlékají trika v barvě dračího ohně. A naši kameramani Karel a Mirek si tentokrát smlsnou na nich. Jede se několikrát a pořád dokola. Stejný text i hudba. Nahrávání videoklipu se pak přesunuje ze studia do místnosti zvukaře, kde se u mikrofonu střídá první, druhá a třetí lajna. Naštěstí nikdo nejde na trestnou a panuje dobrá nálada. Po hodině hokejisté jsou jako po přesilovce a vybírají si oddechový čas. Pak se znovu vracíme do studia a místo hokejek tu mají hokejisté kytary. Konečně začíná pořádná pařba. Já už jsem hymnu zpíval v Plzni, takže je to něco obdobného a já jsem si to určitě zpestření při tom hokejovém životě něco natočit a trošku se u to taky pobavit. Co jsi představoval, když ses dozvěděl, že byste mohli jet natáčet tady ten video? No to netuším, třeba nějaké focení s hokejistama, ale o zpívání jsem vůbec, to mi nenapadlo ani. Co bys jim popřál do playoff? Ať vyhrál titul. I když oceláři i fanoušci odjeli, práce na videoklipu ještě neskončila. Před kamerami se teď postupně střídají kluci z Dogy. Kameramany, střihače a paní produkční ještě čekají desítky hodin intenzivní práce ve studiu, aby výsledek stál za to. Je 2:30 odpoledne a natáčení videoklipu ve studiu skončilo. Videoklip s hymnou ocelářů pro playoff uvidíme už brzy 27. února v Třinecké Werk Aréně při zápase ocelářů se Zlínem.